Nemravná sázka. Šimona jsem potkala v práci. Dali jsme se do řeči, protože jsem si zapomněla vstupní kartičku a nemohla se dostat dovnitř. Vzniklo z toho rande a od té doby jsme nerozlučná dvojka. Žili jsme spolu v menším baráčku na okraji Prahy a za pár let se nám narodil Tobiášek. Je pravda, že na začátku vztahu jsme se bavili o svatbě a Šimon se vyjádřil jasně. A to tak, že se ženit nikdy nechce. Já to neřešila. Milovala jsem ho a nějaký prstýnek jsem nepotřebovala. Ovšem, když se narodil syn, přeci jen mi vrtalo hlavou, že by bylo lepší, abychom byli rodina i oficiálně. Šimon namítal, že i bez svatby se dají s právníkem vyřešit jisté věci, abych měla práva, jako mají manželky. Ale nebylo to prostě ono. O svatbě se mluvila častěji a častěji. Šimon si stěžoval, že spolu po porodu tolik nespíme, protože se vymlouvám na únavu a zkaženou postavu. A jednoho dne přišel s šíleným nápadem. Uzavřeme sázku. Budeme spolu spát každý den, celý rok a když to vydržíme, vezmeme se. Myslel to vážně. Podmínka byla, že to musí probíhat bez ohledu na cokoliv. I když se budeme hádat, i když budeme nemocní, pokud to samozřejmě nebude nic vážného. Prostě každý den. Přísahal, že on to neporuší, abych věděla, že slib se svatbou platí. Takže to bylo čistě na mě. První dny to bylo divné. Musela jsem se přemoct, protože jsem se stále necítila přitažlivá. Ale Šimon byl šťastný a říkal, jak jsem sexy. To mi dodávalo sebevědomí a začala jsem se na intimní chvilky dokonce i těšit. Nejlepší byly tak první dva měsíce. Pak jsme měli jednu větší hádku a já se s ním vůbec nechtěla bavit, natož dělat cokoliv jiného, hříšného. On ale beze slova přišel a hodil mě na postel. Musela jsem se smát, jak to bylo komické, a vztek mě přešel. Bylo to tak jednoduché. Provozovali jsme to, i když jsem měla chřipku, i když Šimona bolela záda. Jenže pak jsme měli opět problémy a já už řekla dost. Tenkrát mu někde vypadly z kapsy u kalhot nemalé peníze a to jsem zuřila. Potřebovali jsme je. Ale Šimon opět večer přišel a šel na věc. Nechtěla jsem. Ale došlo mi, že bychom se za pár dní usmířili a když poruším sázku, nevezmeme se. Takže jsem souhlasila a dělala to s odporem. A další den také. A zas a zas. Začala jsem ho nesnášet. Dokonce jsem mu i během toho říkala, jak je mi to protivné a nesnesu jeho doteky. Zastavil se a řekl, takže mám přestat? Naštvaně jsem procedila mezi zuby, ne. Naštěstí to trvalo tak měsíc a pak jsem to opět dělala s radostí. Když jsme měli poslední den, přinesla jsem šampaňské a oslavili jsme, že už to konečně máme za sebou. Byla to fajn zkušenost, ale strašně se mi ulevilo. A Šimon svůj slib dodržel. Poklekl přímo přede mnou po skončení našeho milování. Teď spolu plánujeme svatbu a spíme spolu jen, když opravdu máme chuť. Ale je vidět, že když se chce, všechno jde.